Ty jsi ještě nedal odběr? Máš na tom minutu. Takže si tady měla vítejte u dalšího videa. Dneska je to kámo video, který jsem vám sliboval už od Silvestra. Jo, nevěříte tomu? Nevěříte tomu? Tak tomu začněte věřit, protože je to ono, jo. Bylo to trošku těžší jako jo. Protože po tom, co jsme natočili to první silvestrovský video, tak ten let už byl natolik velký, že to už prostě nemělo cenu jako to probourávat jako ničím. Říkám mu, kvůli jednomu člověku, to je prostě zbytečné. Tak jsme chtěli počkat, než ten let roztaje, takže konečně roztál. Mám tím na mysli, že roztál do té fáze, kdy byl třeba, já nevím, půl centimetru tlustý, aby se dal probourat rukama. Ten led úplně neroztal, je tam prostě nějaký 3-4 mm ledu tam byly. Takže teplota vody se nějak jako rapidně nezmění, jako jo, jenom třeba o stupeň. Což je zanedbatelný, takže jako. Takže abyste si nemysleli, že jsem si to nějak jako slehčil. Ale to zase nikdo z nás neměl čas, já jsem potřeboval Karheana, aby tam byl se mnou. No, jako vzal bych bratra, jenomže problém je, že tam jako je pravděpodobnost, že kdyby se něco vymklo kontrole, já jsem jako netrénoval poslední dobu, že byla to celá pravděpodobnost, že bych mohl třeba omdlít tam a pak se utopit následně, nebo by mi mohlo prostě, já nevím, odejít srdce. Nevylučuje se to, protože já jsem kámo od toho Silvestra jako fakt netrénoval. Nevím, jestli můj bratr by byl schopný mě nějak jako pomoct. Karheanovi věřím, že jo. Tak ale, že jo, ta pravděpodobnost zase nebyla zase úplně největší, jakože se to stane, že jo. Kdyby ta pravděpodobnost byla jako velká, tak já bych do té vody prostě nešel. Ale že jo, ale jako nevylučuje se ta možnost, že by se to mohlo stát. Jo, ještě kdo neví, o co se jedná. A kdo ještě neví, o co se jedná, tak po Silvestru jsme natáčeli video, že jo, protože to, že jo, normálně se tady u nás je akce, že se prostě po Silvestru leze do vody. A já jsem z toho natáčel samozřejmě video na YouTube a já jsem řekl, že když na tom videu dáte 30 lajků do určitého času, myslím, že to bylo do týdne, takže tam budu znova. A vy se to fakt dali kam, takže jsem tam šel znova. Až teďka. Pak tam teda přišel i sám s Danem, což byly ty, jak mi pomohli s tím sněhulákem. Jsi aký Slenderman. Takže jo, teď už to mám za sebou, takže vy vidíte tohle video, takže jsem přežil. Jo, chtěl bych se ještě omluvit, že zvuk Karheana bude trošku horší možná. Zkoušel jsem mikrofonek, takovej ten malý mikrofonek, jak se připíná na triko. Na mobil natáčet zvuk, jenomže ta aplikace, která tam byla na záznam zvuku, ty vole, ona nepoznala, že tam je externí mikrák do toho zapojený, takže to nahrávalo zvuk z mobilu. Takže Karhean, když to měl v kapse ten mobil, tak to nahrávalo zvuk z jeho kapsy. A vlastně byl ještě jeden problém. Já jsem ten den měl ještě doučování, jako kdyby na střední škole prostě, že jo, na přijímačky, že jo, doučování. Prostě ze střední školy. A vlastně končilo to ve 4:45 to koně. A to už se za chvilku smívá, že jo, po té 5. hodině. Půl šestý, takže jsem prostě spěchal. A už víte, co se mohlo stát. Naštěstí jsem si všechny baterky do kamer, kamery, všechno naštěstí jsem si připravil. Ale nezal jsem si plavky a nezal jsem si ruční. Bože, tak já se jdu koupat a nevezmu si plavky ani ruční. To si děláš, kozy. No, teď jsem se utřel do trika a koupal jsem se ve spodní prádle. OK. Tady jsem síl po vládě jako prase teď. Kámo, takže konečně jsme se dostali na to natočit to, jak se koupu. Slíbil jsem vám to za 30 lajků do týdne. Že to fakt dělali, vy jste šílený, kámo. Už je docela dlouho, co jsme točili to video předtím, ale vidíte, tamhle je led. Je na tom led. Máte důkaz, že prostě to není točený nikdy v létě, jo? Jako je, není tu vůbec žádný sníh. Je to tam postprodukční daný, je to fake. Jo, přesně, to je fakeový let. Budu ho probourávat jako tak od kraje, víš co, chápeš? Chtěl jsem stihnout ten let, abyste měli důkaz, že to je prostě točený ty vole v ledový vodě, jo. Že ještě tam je let, takže je to studený. Je tam let, je to studený. Ty vole, Karhean, vole, pouštět písničky. Za chvilku přiběhne ještě ten Dan. Sám. Tak sám. Kámo, taky už bych si měl dofouknout tohle zadní kolo, ty vole. Do svý doby se mi strašně zalíbil jeden song, který tě určitě strašně vyhypuje. Ty vole, takhle na ruku vypadá, že je docela teplo. Ale to je jenom tady, že jo. To jsou docela dobrý basy, ty vole. Takže jo, takže teďka by se mohli to teda jít na to rovnou. Ty vole, já si nevzal ale plavky. Ty vole, já jsem si nevzal plavky, ty vole, ale. Tak asi budu muset jít ve spodním prádle tak trošku. No, protože jsem idiot, chápu, no. Já si vždycky musím zapomenout. Minule o Silvestru jsem si zapomněl ty lety, baterky do GoPročka a teď si zapomenu plavky, vole. A ručník jsem si zapomněl, no do prdele. Že na slunku jakože tak trochu neuschne. No to asi ne. Asi ne? Tak se utřu do trika a pak budu v bundě. OK, takže my jdem na to. Sam by měl přiběhnout, tak on říkal, že se proběhne. Takže tady ty vole přiběhne jak nějaká ty vole, nějaká suka. Dobrý den. Takže já bych šel do toho. Bych počkal na toho, na sama, jen aby to viděl Lucky, jenomže problém je, že za chvilku bude tma, takže vysmrkáme se předtím.
kam ten capek, co je tam nahoře, si musí říkat, jak jsem idiot, kam. Fuck this shit, mě se vůbec nechce, ty vole, protože já jsem netrénoval. Takovou by se chtělo koupat, že jo? Já jsem od Silvestra, jsem prostě ve studený vodě nebyl. A už to studí ta země, ty vole, už to studí. Here we go again. Here we go again. Já si říkám, proč jen tak debilně, já měl ty braille pořád. Jo. Kapo, já to nedám, vole. Já to nedám, to nejde. Kámo, ale to fakt nejde, to je fakt prdeli, já to nedám. Tady tenhle let to už je jenom sníh, jako kdyby takovej. Já už dál nejdu. Je to hubený ten let, ale pořád to je let. Hoši, já dneska ty vole to nedám. Už mě mrznou ty vole nožky, vole, už mě to mrzne, vole. Nepovídej. Už to je špatný se mnou. Hej, a jestli ta kamera bude nějak úplně na hovno, tak sorry, ale přes ten gimbal toho nejde moc vidět. Nejde. Tyhle počkej, já jsem ti ještě nedal ten, ty vole, já jsem ti nedal mikrák. To je jak nějaký reportér. Ty vole, co to dělá, vole? Kao, vesnický kluci s drahou technikou. Ty vole, co to děláš, ty či... Hele, jo, už to jede, už jsem to nastavil. Já budu trpět po dnešku. Nebo Silvestru jsem si řekl, jestli vezmu příště pantofle, ty vole, zase jsem to neudělal. Už já asi dál chodit úplně nebudu, protože tady už ten led začíná být širší trochu. Tady už začíná být trochu širší. Tak jdem do toho. Sám nikde, tak přišel o Tomáš Smůlu, měli s náma na kole. Tak. Ty vole, mě se nechce. Hovno, ty vole. Jsem tu, vole, pít. Končím, pít, zasná, kurva. Končím, vole. Fakt na to se, vole, fakt na to je. Fakt na to m***. Fakt prostě, vole. A kámo, měl jsem trénovat, zanedbal jsem trénink, ty vole. Hej, přišli jste o to. Ty vole, přišli jste o to, vy jste koko. Oni teďka znovu přišli a přišli oba dva. Boj to tak znova, ne? Možná ještě, možná. Už tady máš takové krásné obecenství. Já zdobnu na triko, protože do něj se budu muset utřít potom. No, jak se dostanu do těch bot, tak ono časem to pak bude lepší. Časem, na pár dní. Tak já teda jdu ještě jednou, vole, ale už tam nebudu tak dlouho. Kámo, ty nohy fakt už jsou v prdeli, kámo, ty vole, to už fakt jako... Jestli vám můžu udělat záběry pod ledem hezky, abyste věděli, tak... Tak já jdu teda ještě jednou, vole. Končím, otá se mi hlava, končím, ošik. Otá se mi hlava, končím. Teďka už fakt končím. Uvíte, kdy přestat. A nohy, ryb. Kašem na to, jedem. A byl to, diváci, nic neporušujeme. Tenhle rybník spadá pod naší obec, takže jako jsme v pohodě. Ty vole, to je v prda, já už to dělat nebudu. Kámo, já fakt necítím nohy. Já je necítím, a vezmu si bundu, protože mám mokrý triko. Já fakt ale necítím ani tu bundu, ty vole, já necítím, že na sobě něco má. Kámo, takhle to vypadá, ty vole, diváci, když podceníte trénink. It's